Jiří Fronk patřil několik sezón ke stabilním článkům mládežnických týmů Pirátů. Na jaře 2012 pomáhal juniorům k historickému titulu mistrů České republiky. O sezónu později, konkrétně v únoru 2013, si dokonce odbyl premiéru v Tipsport Extralize, když ve 52. kole nastoupil v domácím derby proti Litvínovu. Následně zvolil odchod do Ameriky, kde strávil poslední dva ročníky. Jiří, vítám vás u nás v Chomutově. Ahoj. Dva roky v Americe, co vám dali? Tak dali mi hodně, jak z hokejového pohledu, tak i vlastně do života. Nevím, jak mám začít, když to vemu hokejově. Určitě ten život v Americe, jako je to všechno rychlejší podle mě. Odešel jsem vlastně z juniorky z Varů, která mi asi taky dost pomohla, protože se to tam hraje rychlejš a... Po té lidské stránce, jak bylo náročné popasovat se s angličtinou, protože v té americké juniorce jsem koukal, že jste byl jediný Čech v týmu. No, s angličtinou, já jsem to na škole docela flákal, takže asi to nebylo zrovna nejlepší. No, ale byli tam super kluci, trenér, všichni mi pomáhali, takže já nevím, po těch pár měsících to úplně se změnilo. Vlastně ty slova, fráze, to všechno přišlo automaticky a bylo to jako lehčí a lehčí. No. Ale jako ještě furt potřebuji zlepšovat, protože jsou věci, kdy ještě úplně nerozumím. Dokonce jste to dotáhl až tak daleko, že jste zvládl řidičský průkaz v angličtině, jestli jsem dobře zaregistroval? Jo, ten jsem zvládl, ale bylo to vlastně našprtaný na spaměť, takže značky no, na spaměť a odpovědi na spaměť, všechno na spaměť. Když se vrátíme k hokeji, jste tu nedávno skončenou sezonu strávil na první farmě Winnipegu v American Hockey League a částečně i na druhé farmě v East Coast Hockey League. Jak se to stalo, že český hráč z americké juniorky se dostane do AHL? Tak já už jsem byl jako starý vlastně v té juniorce, poslední ročník. No a pak se tam mluvilo o draftu, jenže jako starý už jsem měl jakoby malý šance, tam se dávají šance mladším, že draftujou se mladší. Nakonec to nedopadlo, tak jsme s agentem řešili, jestli jsou nějaké možnosti. Byl jsem pozvaný na camp pro Winnipeg vlastně. No, tam jsem se zalíbil a zůstal na farmě. No. Jaký vůbec byl nováčkovský camp Winnipegu a ten pocit, že jste měl na sobě dres týmu NHL? Tak ten pocit, že jsem měl dres týmu NHL, byl to jakoby z části splněný sen. Protože asi každý hokejista se chce dostat na NHL, sice jsem tam ještě nebyl, ale ten dres už je něco. A ten camp byl tam vlastně hráči, většina hráčů, co byli draftovaný, nevím, 95% draftovaných hráčů. Takže když jsem tam přišel, tak jsem si říkal, že tam snad ani nemůžu uspět. Prostě ta kvalita byla dobrá. No a dělal jsem, co jsem mohl a nakonec to docela vyšlo. Vám pak asi hodně pomohla i příprava, jak tady v Chomutově, tak v Kadani, protože v létě jste se připravoval tady. Byla to dobrá škola pro tu American Hockey League? Letní tady. No, já jsem vlastně tady byl u pana Růžičky v Chomutově. Trénoval jsem v Suchou s panem Švehlou. Takže to si myslím, jako jsem rád, že mi to umožnilo, abych tady mohl trénovat. Určitě mi to hodně pomohlo, ale musím říct, do příští sezóny potřebuji ještě víc. Takže jestli mě znova nechají, to ještě nemám domluvený, trénovat tady nebo v Kadani u pana Beka, tak bych za to byl taky rád a plus musím ještě tréninky sám se sebou. Vy jste vlastně během té letní přípravy tady se dostal i na led a zažil jste jednu takovou premiéru, jestli se nepletu, tak v přípravě v dresu Kadani jste vůbec poprvé hrál proti Chomutovu, je to tak? Jo. No, já jsem se domluval s panem Beckem, jestli to je vůbec možné, abych tady hrál zápas, když vlastně tady nebudu přes sezonu. Dopadlo to tak, že mi to umožnili. No a zrovna proti Chomutovu, tak jako rád jsem se vrátil tady na ten stadion, ale bylo to takový divný, protože jsem skončil brzo vlastně. Jsem skončil, mám za to dřív než kluci tady juniorku. Měl jsem dlouhou pauzu a hrál jsem, já mám za to po 3-4 měsících. Takže ten zápas nebyl nic moc z mé strany, ale bylo to fajn jako před známýma takhle si zahrát.
Když se vrátíme k té nedávno skončené sezóně, jste odehrál dohromady nějakých 38 zápasů, 33 v American Hockey League a 5 v East Coast Hockey League. Proč jich bylo tak relativně málo vzhledem tomu, kolik se hraje zápasů v základní části American Hockey League? No, tak já už jsem od začátku sezóny vlastně nastupoval nějaký třetí, čtvrtý lajně, což furt beru jako, na jednu stranu mě to mrzelo, že jsem mohl dostat větší šanci, na druhou stranu furt to beru jako úspěch, že jsem se vůbec dostal tam, takže jako prvoročák si nemůžu stěžovat. No a do Vánoc jsem těch zápasů měl celkem dost, to jsem hrál většinu zápasů, ale po Vánocích se to nějak zlomilo. No a už dostávali šanci jiný, no. Jak psychicky náročné bylo trénovat a čekat na tu šanci do zápasu, která kolikrát nepřišla? No, víc než jsem si myslel. Častokrát jsem měl jako chuť jít za trenérem, zeptat se, co se děje. Nevím, za ty 3 měsíce, co jsem jakoby hrál málo, tak jsem za ním byl jednou. Dá se říct, že jsem se nic nedozvěděl, nic konkrétního úplně. No a čekal jsem dál, no. Trénoval jsem, každý den jsem se snažil první na trénink, poslední z tréninku a nepřišlo to. Dá se tedy říct, že i tahle situace byla taková škola do té další kariéry? Určitě, s tím souhlasím, no. Prostě nedá se nic dělat, sklopit hlavu, trénovat a doufat, že to přijde. Máte porovnání těch dvou farmářských soutěží, jak by dopadlo, kdybyste ho trošku rozvinul? Jaký je rozdíl mezi American Hockey League a East Coast Hockey League? No, to je těžký říct, já jsem byl v East Coast 6 dní, z toho jsem hrál 5 zápasů, takže to bylo hrozně náročné, byl jsem tam vlastně, hrál jsem 2 dny, měl jsem den volno a další 2 dny byly zápasy. Ne, 3 dny ještě dokonce. No a hrál jsem přesilovky, byl jsem vytěžovaný, měl jsem kolem 20-23 minut ice time, když to nahoře jsem měl ice time, nevím, 7-8 minut za zápas. Takže já jsem tam měl za ten týden větší ice time než za sezónu v American Hockey League. Ale jako když to tak vemu, v tom American Hockey League se hraje, je to víc prostě taktika, víc videa se dělají, je to všechno, každý hráč musí vědět, kde je. V tom East Coast už je to takový, hodně se tam hraje jako tvrdě, ale není to tam takový systémový. Jsme se bavili o tom nováčkovském kempu Winnipegu, dres týmu NHL na sobě. Ono svým způsobem k tomu splnění snu se nabízí i fakt, že Manitoba hraje domácí zápasy na stadionu, kde působí Winnipeg. Jaký to je? Tak je to, bylo to poprvé, co jsem byl, mám za to i v NHL hale. No a hrát tam to je něco úžasného, vlastně to je jedna z nejlepších hal, co vlastně NHL má. Říká se i, že jako Winnipegu fanoušci jsou jedni z nejlepších v NHL. A je to super, protože tam na nás chodí 7-8 tisíc na každý zápas, o víkendy samozřejmě. Přes týden třeba 3-4 tisíce. A první zápas po novém roce dokonce na nás otevřeli jakoby horní patro, který je normálně pro nás zavřený a bylo tam 15 tisíc lidí. Takže to bylo něco neuvěřitelného. No. A je to lepší pocit hrát v nový pěkný hale, než když jedete někam, kde je vlastně stará plechárna. Ale je to dobrý, no. Na druhou stranu, na ty plechárny jste kolikrát zvyklí asi z České republiky? No, tak jako mě to osobně nějak je jedno, jaká je hala. Důležitý je led, jako jestli je špatný led a dobrá hala, tak to je lepší hrát na dobrém letu ve špatný hale, no. Kolik zápasů NHL jste stihl zkouknout? Byl jsem asi, kdybych kecal, na 5, mám za to. Byl jsem vlastně na 2, když tam byli rodiče, tam byli 14 dní rodiče, tak jsem byl na 2 s nima. A mám za to, že na 3 dalších jsem byl potom přes sezonu. Hodně se mluví o tom, že AHL je plná cestování. Potvrdíte tuhle tezi, která se tady v České republice traduje? Je to. Je to vlastně každý venkovní zápas někam lítá, no. Je to po celé Severní Americe ty zápasy, takže to ano, takže se lítá. My jsme měli štěstí, že na kratší vzdálenosti jsme měli osobní letadlo, takže jsme stačilo, nevím, půl hodiny před odletem být na letišti, ale když se letělo, nevím, do Kalifornie, někam dál, tak to je, nevím, ráno ve 4 stávat, v 6 na letišti, letět třeba do Minneapolis nebo někam, kde je přestup, no a zase letět nějakých třeba 4-5 hodin, no a je to celý den cestování.
plus ještě musíme vlastně cestovat v obleku. Jo, takže to je ještě horší, no, že vlastně ten komfort tam není. Na druhou stranu hodně, já osobně jsem hodně zaznamenal informace o tom, že to je o cestování autobusem, což vy jste teď trošku vyvrátil, vzhledem k tomu, že jste mluvil pouze o létání. My jako Manitoba jsme ani jednou necestovali autobusem, my jsme vždycky lítali, ale třeba co jsem byl v té ECHL, tak tam jsem vlastně jel jenom na jeden trip a tam jsme jeli 11 hodin v autobuse, takže jsem vlastně byl rád, že jsem se tam zase jako zpátky dostal rychle. Ten rozpis American Hockey League je takový zvláštní. Jste vlastně vůbec neměl šanci se potkat s týmem, za který nastupoval Ondra Kaše. Jak moc vás to mrzelo, že jste se nemohl poměřit se San Diegem a s Ondrou? Tak na jednu stranu samozřejmě bych ho rád viděl, mohli bychom pokecat s dalším Čechem, mohli jsme si zahrát proti sobě, navzájem bychom se viděli. Na druhou stranu San Diego bylo dobrý, takže jsem rád, že jsme s nimi nehráli. No, ale zase jsem hrál s jinýma Čechama, třeba nevím, kdo tam byl, s Faxičem jsem hrál, s Frkem a teď těma, takže bylo dobrý jako pokecat takhle s českýma klukama, no. Holt to třeba vyjde příští sezónu, kdybych tam byl. Byli jste nějak v kontaktu s Ondrou? Jo, psali jsme si párkrát, on měl chudák to zranění, takže o tom jsme si psali. No, takže jako kontaktovali jsme se. Byla velká pomoc, že vlastně ve stejném týmu jako vy hrál Jan Košťálek, že jste tam měl k sobě na rozdíl od té americké juniorky Čecha? Určitě ze začátku, když jsem vlastně tam byl nový, tak jsem musel zařídit věci jako osobní. Já nevím, přes ten řidičák mi pomohl, bydlení, telefon a tady ty všechny osobní věci, to mi určitě pomohl, protože jeho angličtina je dobrá, on už je tam asi čtvrtým rokem. No a když to jemu z hokeje, taky mi někdy řekne, když třeba, nevím, ze začátku trenér něco říkal a potřeboval přímo vysvětlení, tak s tím mi taky pomohl. Ale když to jemu z druhé strany, možná by pro mě bylo lepší hrát bez Čecha, protože bych se naučil anglicky líp. S tím, že kdybych příští rok zase byl někde v zahraničí, tak asi bych šel bydlet, jelikož jsem s ním bydlel, tak bych šel bydlet asi s nějakým Kanaďanem nebo Američanem, abych s ním mluvil, byl v kontaktu a učil se anglicky. Střelil jste 6 gólů, jak tedy hodnotíte tu sezónu? Tu sezónu, tak já to nehodnotím špatně z mého pohledu. Protože jelikož jsem hrál vlastně celou dobu čtvrtou lineu, výjimečně třeba druhou, třetí, málo kdy jsem dostal šanci, tak ze čtvrtý liney a z toho systému, co jsem dostával, si myslím, že 6 gólů, 2 asistence, já jsem byl spokojený z toho. Co trenéři, případně vedení, existuje nějaká šance, že byste v Manitobě pokračoval, nebo máte třeba smlouvu už na příští sezonu, nebo byla jenom roční? Byla roční smlouva, na příští sezonu ještě nemám. Na konečném pohovoru jsem vlastně s ním mluvil, tak tam říkali, že bych se měl dozvědět do cca 2 týdnů, jak by to mělo být dál, ale určitě se mnou počítají, i kdybych nedostal smlouvu, tak vlastně na kemp předsezóní. Tím, že když nedostanu smlouvu, tak ještě budu řešit s agentem, co dál, no, jestli zůstat, hledat tým ve stejné lize nebo něco jiného. To znamená, z toho, co říkáte, kloníte se spíš k tomu, abyste, pokud by to třeba nevyšlo v té Manitobě, pokračoval v American Hockey League nebo nějaká jiná soutěž, případně návrat do Evropy? Kdyby to šlo, asi zůstat tam, ještě sbírat nějaké zkušenosti, furt být jakoby na dosah tomu NHL, což každý chce dosáhnout. Protože když se vrátím sem, tak NHL se vzdaluje, takže kdyby to šlo zůstat tam, no. Párkrát jsme narazili na Chomutov, případně na Kadaň. Sledoval jste během sezóny výsledky ať už Pirátů nebo Kadaně? Jo, sledoval jsem kluky, jak se dařilo, Chomutově se dařilo, Kadaně se taky dařilo, měl jsem z toho radost. Párkrát jako volal jsem si, byl jsem v kontaktu, psal jsem si s klukama, jak to vypadá, takže jo, to jsem sledoval. Prozradíte, s kým jste byl nejvíc v kontaktu, s kluků, kteří byli tady v Kadani nebo v Chomutově? Tak hodně se píšu s Dominikem Tejnorem, to vlastně jsme spolu bydleli tady 3 roky, takže s tím nejvíc, no a pak výjimečně s klukama z Kadaně a jakoby ze starý juniorky, co se známe. Už jsme to trošku nakousli, ty vaše plány pro tu nadcházející sezonu, ale když se zeptám na plány teď pro to úplně nejbližší období, co bude dělat Jiří Fronk v nejbližších, řekněme, 2-3 týdnech? Ve 3 týdnech. Ještě minimálně týden nebudu dělat nic. Budu odpočívat, užívat si. No, pak postupně začnu, asi se domluvím, jestli tady s panem Beckem nebo s panem Ružičkou, jak vlastně trénovat letní. No a musím začít sám, budu trénovat letní
tím, že věnovat se kamarádům, rodině, to, co jsem nemohl přes sezónu, připravovat se na další sezónu. Jaký je ten návrat ze Severní Ameriky zpátky do Evropy a do České republiky? No, já se vždycky, když jsem tady, tak se těším tam, a když jsem tam, tak se těším zpátky. Takže, ne, tak je to dobrý, můžu zase, těšil jsem se na rodinu, těšil jsem se na kamarády, takže jsem rád, že si užívám Česko tady a po pár měsících toho bude zase dost a zase zpátky do práce. Tak jo, děkuji moc za příjemné povídání a přeju, ať se daří v příští sezóně. Děkuji.